Prostě péro, zdraví Nero a já vás vítám při sledování dalšího videa z Robloxu. Jo, je tady po 100 letech Roblox a dneska si s Raiderem zahráme společně SpongeBoba, který nás bude nahánět vlastně jako Piggy. Peppa Pig. Takže to je něco na podobný způsob a budeme hrát jak v jeho baráku, tak u křupavého kraba. Jo, možná sem dáme společně nějaký ten hambáč, když to úplně nevím, jestli nám křupavý krab, teda ne křupavý krab, sakra, jestli nám krab udělá nějaký ten hambáč, takže vlastně to by mohlo SpongeBob. Každopádně bude to opravdu zajímavý video, máte se rozhodně na co těšit. No a pokud byste chtěli další video z Robloxu, ať už solo nebo s Raiderem, tak to říkáte na 2000 lajků, jo? Dáte to, já si myslím, že jo, takže teďka urychleně tam bombardujte ty lajky, no a jak říkám, máte se fakt na to těšit. Každopádně, pokud to na kanál ještě neodebíráš, tak si přihlaš určitě odběr, nezapomeň si dát ten zvoneček, aby ti neuniklo žádné nové video. No a pokud mě nesleduješ na Instagramu, tak tady ho máš dole na obrazovce, urychleně tam hoď. No a to bude asi všechno, já to nebudu nějak zdržovat a užijte si tohle video, což znamená, že jdeme ještě na co? Na placák, no a ten, kdo si se mnou teďka dá placák, tak mi to naloží na Instagram a označ mě tam a já ti to sdílnu, ok? Platí? Deal? Ok? Tak jo. 3, 2, 1, teď! Komando! Komando! Jestli chceš, tak mě můžeš podpořit zakoupením členství, které máš v popisku tohle videa, no nic a užij si tohle video. OK, dámy a pánové, jdeme si zahrát SpongeBoba, který nás bude chtít zabít a my budeme muset utéct a znali tady společně s Raiderem. A zdarek, zdarek. A Raider, jdeme na to. Jo, už jsi dal play? Jo, dal jsem play a teďka vybíráme mapy, jsou tady by the way dva chaptery. A co si vybereme, buď SpongeBobu v barák nebo Greedek. OK, křupavý krab, kámo, já nevím, já bych tam možná dáme křupavýho kraba. Já se chci podívat do křupavýho kraba. 100% se chci podívat ke křupavýmu krabovi. Oh shit, každopádně máme 15 minut na to, aby jsme utekli a je to tady něco na způsob Piggy. Peppa Pig. Vlastně, že musíme najít klíče a prostě utéct celkově týho, oh shit, co to máš? Já vůbec nevím, co to je. To budeš na kostku. To bude nějaká baterie nebo něco. Ale to je náboj, mám náboj. Náboj. To jsou sudy, já už ten říct nějak ještě prolez, by the way hrajeme to poprvé, takže úplně nevíme, co máme dělat, jakože nějak a musíme to tady ještě prolez a nějak se do toho dostat. Okej, okay, okej, okay. On to má taky, vidíš, on má nějaký, to jsou nějaký Lego kostky, nebo nevím, zelená, tady je červená. Bacha, tam je SpongeBob s nabíračkou. Zavírám dveře. Okej. Okay. Okay. Tady je, kam tady obří truhla. Tady je opravářský klíč vem. Okay, okay. Jo, tady. Jo, tady. Jdem opravit auto. Ale nevím, kam ho použít jako. No, tu, k něčemu se nám bude určitě hodit, takže no, on tě bacil. No, bacil mě, jako bacil. A jsi mrtvý úplně? Počkej, někam je to, what the fuck? What the fuck? Jo, jsem mrtvý, a teďka můžu spektovat. Takže koukám na tebe, no. Tak to mi je líto, že jsi takhle umřel, jsem kam byl ten klíč tady. Ne, to je karta. No, tak to zkus nějak prolézt a to. A další kolo, já vím, že 100% neví. Jo, ty máš kladivo. No, ale nevím kam s ním. Jo, jsem rád, že tady mám bacon. Počkej, co? Co? Oh, tady můžu mít ven. Což venku normálně. A tady je prkno, tak já beru prkno. A to prkno se dává tam nahoru. Jo, myslím. To bylo tam nahoře. To jsem kolem toho probíhal. Ty kráso, počkej, ale tady možná budu potřebovat kladivo, já tady jdu bez kladiva. Purple klíč. Fialový klíčos, OK. A tady nahoře jako co? Já to nemůžu líst? Co? Počkej, k čemu to je jako? To asi nějaký fejkový žebřík. Jo, pro tebe sejmu. Jo, máš docela devítku. Jen tak, prostě na chvilku mu dám ránu. OK, já venku, honí Gabriela. Má, kámo, chybí mu bota. Komu? No, SpongeBobovi. Já myslím, že Gabrielovi. Ne, vole, Gabriel je to robotický. Počkej, ty jsi někde měl tu kulku, kam jsi dal? Někde tady. Myslím. Ne, tady ne, ty jsi nahoře, tam dole někde, jak jsem bral ten klíč. No dobrý, on po mně jde. Kamo, to je jaký pes, dobový SpongeBob. Má díru na... Co, podžukoval. Zavřu tam je kulka a ten klíč. On mě chce. Už to napast. Oh shit, musíš to... Yeah. Můžu jít? Hele, holka. Já to nemůžu vystřelit. No, to vystřel do zdi. On skáče, SpongeBob. Kamo, ono to nestřílí. A schválně, jo. Zkusím po něm střelit. Kde? On je tady. Tak pojď do něj. Ono, kamo, ono to nejde prostě. Ono to neukazuje, chápeš? Ono neukazuje to, kam střílíš. Jo, takhle. Jo, takže to je prostě na random prostě. No, je to pěkný random. Jo, dobrý, jde po mně. Co tady s ním budu to nahánit? Ale ještě žije Metritida. Jaká Metritida? To je jaká nemocné. Může tady být někde náboj. Kamo, tady nejsou náboje prostě, já jsem už si všechny vyplácal. Asi jo. Víš co, já se s tím nebudu kašlat, já jdu pro zelený klíč prostě. Nechám tam zbraň na stole, mi to jedno. Dobře. Protože už tady stejně jsou náboje. Vypadáš jak policajt. Já jsem, Polda. Počkej, já potřebuji zelený, ale. Klíč. Jsem klíčník. Koukám. Ten klíč pasuje nahoru, takže já půjdu nahoru. Náboj, no pěkný, ale já vezmu tady radši klíč, protože oni neberou klíč, oni nic nedělají, tady hrajou sám. No a právě. Jsi musel zemřít. Já jsem prošel škvírou, jak myš, a zrovna tam byl SpongeBob. Tady potřebuješ to jasné. Tady potřebuju. A tady je zlatý, teda tady potřebuji. Počkej, tady je nějaký dopis. This game, aha. Tady budu potřebovat kladivu. Jo, takže to je ona. Kam radši dohráme na 100%, já to vím. No, mám zlatý klíč. Koukám, docela velký, jsi klíčník. Okej. No shit. Poptrol ho, pojď. Jo, nebo já to mám pod kontrolou. Kam jsi za profesionál? Neboj se ničeho. Šup.
Jsem rád, že se z toho hralo, stalo komentování prostě mojí hry. Já jsem komentátor. Okay. Kam oni neví vůbec, co mají dělat tady tíhle hráči. On to tu kempí! To je trapa, jo, tady patří ty kostky. Já půjdu ven a já, o, on tam je. Já to kašlu a to proběhnu. Tak jo, běž. Usmívá se na tebe. Já to musím tady nějak vzít. Tady se něco stalo, mám klíč, finální. To je finální klíč? Jo. Mám to. Tak můžeme zkusit dát rychle tu druhou chapter. OK, takže asi takhle, Ryder první chapter vyhrál, což docela jako čumím, když na to byl sám s týpkem, který stál někde AFK. A já jsem to komentoval jako totální komentátor, každopádně jdeme na chapter číslo 2. A je tady já jsem SpongeBob! Co si děláš srandu? Jo, jsem SpongeBob s plácačkou na mouchy. Tak to ne. Což znamená, že si zahrabě trošku za SpongeBoba, proč by ne, že jo, jdeme na to. Já to tady vysekám pořádně, sice jsem chtěl utéct, ale tak whatever. Nedá se svítit, nedá se nic dělat, mě to nevadí. Aspoň máš jeden útěk a teď si zahraješ za SpongeBoba vlastně. Jo, přesně tak, každopádně jdu na to, tady mám misku od Garyho, který tam asi, sakra, to vypadá krev, no to je jedno. Jdu to tady pro lesy, jak to tady vypadá. A sakra, mám dlouhý nos, tak Pinocchio. Já bych to stejně sám neukončil. Jsi po mně vystřelil. Proč se nemůžu hejbat? No já jsem tě strefil. Kolik mám všech nábojů? Jo, jsem rád, že tady to. A, holka, modroka. Už nemám náboje. Tak to je bomba. No nic, jdu si je podat tvojí plácačkou, která je trochu zlomená. Ulomil se mi přidělání hamburgeru. A jdu na to, dum, dobrý den, koziven, tady máš plácačkou. Umři, Stanišo, mám jednu. Oni nic nedělají. Oni nic nedělají, oni kámen přijde, že ani neví, co mají dělat. Já ani nevím, kde jsou tady nějaký dveře, co mám otevřít. Jo, taky ne, já prostě běhám, kudy to jen jde. Tady je, jasně, tady je tohleto. Tady je nějaký papír, do kterého si SpongeBob něco psal. Hustý. Tady pistole, to nepotřebuju. Kde se kraseš? Já kde jsem? No jasný, já tě nevidím, nikoho nevidím. Jo, tady je týpek, okej. Okay. Já hledám dveře, které bych mohl otevřít. What? Jo, dobrý. Tak ty jsi měl kámo extra štěstí. Ty jsi měl extrémně velký štěstí. Ty jsi sejmul někoho jinýho, ne? Jo, vy jste proběhli vedle sebe a zdruhá švihnu. A přijde mi kámo, že to seká samo od sebe. Že to prostě, když kolem tě někdo projde, tak ti to švihne automaticky. Perfektní! Já hledám dveře, které můžu otevřít. Já mám prostě klíč, ale nevím odkud. Tady taky to nechci. Takže počkej, ty jsi možná kámo jediný. To si děláš srandu. Zase je to na tobě. Prostě máš to teďka v tom, no. Máš to ve svých pařátech. Jo, když to hraju poprvé a vůbec nevím, kde co mám strčit. Ježíš, tady neprojdu, tady moc malá škvíra, to jak probiši. Jak se daří jinak? Jo, jde to, já vůbec třeba nevím, kde seš, já tady prostě chodím a absolutně nevím, kde seš. Jako prostě tady bloudím. Hlavně ten SpongeBob chodí úplně pomalu, kámo. Extrémně prostě. A úplně mě to irituje. Chodí pomaličku, jo. Jo, strašně pomaličku. Ale tak nedá se nic dělat. Aho, hello kamaráde. Dobrý den. Vy mi zavíráte dveře, jo, takže vy takhle na mě. Takže vy tam je takhle, jo, jasně, vy jich zavřete ještě tolik. Neříkej mi, že jsi prošel tou škvírou. Já si prošel. No, možná. Jo, tady milion škvír. Mám ještě 11 minut, ale nevím, kam to mám strčit, tady to sakra. Jo, potřebuji žebřík tu. Oh shit. Tebe. Čau. To byla tvoje reakce, to bylo ticho, jo. No já jsem to nepobral, já jsem překvapený z toho, že jdu nahoru. Tak jsem se jako podíval a najednou tam vyjdu a ty hnedka za rohem. No tam jenom nešlo jít, já nevěděl, jestli mě vidíš nebo ne. Tak jo, a jdeme na to, jdeme se snažit, co jen to půjde. Teďka je náš čas, čau. Čus, já jdu pro prkno. Dobře. Já jdu položit tam nahoru. Jo, tady jsou ty. Já vezmu modrý klíč. To můžu říkat dráty. Šidu, že to je SpongeBob. Beru nahoru, mám modrý klíč, akorát teďka nevím, kam jsem ho měl, tady je zelený, okej. Okay. Jo, beru. Dobře. Či nebyl náhodou modrý klíč, jo, je tady dole, já vím. Můžeme po prkně, no, ale modrý klíč byl někde tady dole, myslím. Položení. Jo, tady modrý klíč. Nice, mám červený klíč. Já tam jdu dát zelený. Čkej. Čau. Fialový. Jo, ten byl nahoře. Jo, tady červený. To je do sklepa. Jo, to je do sklepa. Okej. Počkej, když se pojám do sklepa, potřebujeme zlatý klíč. Hasák. SpongeBob je u východu. Musím opatrně. Jak potřeba ten zlatý klíč teďka najít třeba. Oh, tady SpongeBob. Já ho mám okay, zlatý. Tak to musíš dolujít, dát ten zlatý klíč. Takže tam nebývá nějaký týpek, co se mi nepříběh. Příběh nekončí. Tady jdu nahoře ještě něco potřebujem, že? Jo, tam je kladivo a opravářský klíč. Jo, ten opravářský klíč potřebujem zrovna. Počkej, musím ho obdžukovat aj nahoru. Sakra! Já beru kladivo a ten opravářský klíč. Jo, pohoda, já obdžukuju. Jo, nepo vás, tak já jdu rychle dolů do slepa. Jo, tam to musíš a tady to taky u toho východu musíš pípnout. Jo, vlastně, tak já už ho pípnu rovnou, už tady jsem. Rychle, SpongeBob jde. Jo,
Jo, tam je karta vlastně. No, takže asi nic. Ty, jak mě sakr... On tě chytil. Já nechápu jak, mě přišlo, že byl za mnou úplně daleko a najednou se otočil a on je za mnou. Pane bože, ale udělali jsme toho hodně, takže teďka to je na tobě, no. Já jsem třeba viděl, že je úplně daleko od tebe. Já taky právě. Nechápu, jak mohl chytit. Já právě taky, že byl úplně daleko, že byl někde u těch schodů a já byl u východu a najednou prostě mě chytil. Jsem z toho extrémně confused. Mně přijde, že tady fakt nikdo nic nedělá prostě. Takže jo, tam je karta. Jo, jede mi karta. Jo, to rovnou běž pípnou, no, to potřebuješ nahoře, no, hlavně. Oh shit! On tam zrovna dal pastičku. Oh shit! Já jsem si ji nevšiml, protože já jsem nebyl v čupu, ale normálně jsem šel a mě skákal obraz nahoru dolů. Ty kokos, škoda. A nevadí, první hru jsem dokončil. Jo, pak nakonec to bylo v pohodě, protože první hru se vyhrál, pak jsem byl SpongeBob a pak jsme něco málo tady udělali, ale SpongeBob prostě nad náma zvítězil. Takže jo, dámy pánové, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, moc rád, pokud zanecháte like, jestli ještě máte odběr, tak se určitě přihlašte a já se budu těšit, mějte se krásně a čus. Čus. Bus, pan bus.